Ahoj, jsme tu zase s naší Emičkou a Erikem. Tak, nejdřív uklidíme asi to jídlo, co tady máš, Emí. Ukáž. Tak, ne, ty nejdeš dělat tohle. Protože, jo, zničit školní projekt, no to nemyslíš vážně. To nemyslíš vážně, Emí. Já chápu, že seš utáhaná, nešťastná ze všeho, ale to nepůjde. Pojď, ty půjdeš pečlivě pracovat a ty se půjdeš s někým seznámit ještě než půjdeš do školy a půjdeš se seznámit sem. Tak, pojď se představit. To by mohla být naše kamarádka, si myslím. Tak. A já myslím, že spousta z vás ví, kdo to je. To je krásná, úžasná Siminka z rodiny od Johanky. Takže když se nám tady takhle krásně vyskytla, tak se rovnou seznámíme. No, je, ty se tváříš teda. Tak s tebou bych chtěla kamarádit, ty jo, opravdu, že jo, Emi. Tak, klidně se rozplývej, to klidně můžeš. Tak, probírej zájmy. Je, a ona jde pryč, nechoď pryč. Pojď se s námi kamarádit, hele. Tak, a ty chceš co? Zdar, šampionko, poslouchej, mám skvělý obchodní plán. Tohle bude velký, ale k jeho realizaci potřebuji ještě několik simoleonů. Nemůžeš pomoct kámošce v tísni, všechno to vrátím i s přirážkou, slibuji. No, dá 1000 simoleonů, tak to ani náhodou, protože to nemáme. A i kdybychom to měli, tak tobě to teda bez opravdu nedáme. Ona má totiž tak nějak problém to potom vracet. Tak. Já myslím, že by z holek mohly být dobrý kamarádky. Tak. Protože, a jelikož Gabriel si myslím, že je opravdu taková jako, jsou rozdílný, takhle, abych se vyjádřila, jsem se do toho zakoktala. Jsou rozdílný a mohli bys si skvěle takhle rozumět. Ty chceš co? Prohlížet web si nebudeš, já mám pocit, že si nemáš jít do práce. Ukáž. Proč tam nešla? Jo, ona má v pondělí volno, to já jsem nevěděla. Tak pojď. Pochlup se oblečením, hele, to můžeš. Poznej jí. A tak nechtěli my jsme jet na ten festival. Ne, to nám tady zmizelo, ale já myslím, že na konci minulého videa jsme se o tom bavili. No, tak asi nic. Nevidím to tam. Jasně, veselou historku. To bys mohla. Vtip o Marťanech, co by ne. Tak, stěžovat na problémy, prosím tě, ne. Ale mohli byste asi jet na hřiště a vzít tam Erika, protože on si potřebuje přece jenom plnit taky tu aspiraci. I když, Emi, jak seš na tom? Ne, Emičko, ty půjdeš spát. Ty se dej trošičku dohromady a pojede teda jenom Erik. No, tak nech to bej, to si doděláš potom. A pojedeme aspoň na chviličku na hřiště. Tak, jsme tady. Vzali jsme s sebou malýho Gideona. Je to Gideon, že jo? Ukaž. Jo, Gideon. Ten je taky strašně roztomilej, takže se s ním pojď trošičku pobavit, prosím tě. To by si klidně jakože mohl. Tak, a potom byste mohli jít, ukáž. Je, hele, a tady už nám začíná sněžit. Teda už. Ono, teď máme jaro, ne? Jo, ale začátek jara, tak to jo. A mohli byste si, kluci, hrát třeba na prolejzačce. Ať si tam trošičku teda něco splníš. Je, co roztomilý. No a ještě jsi vzal čepici, hele, ti povím. Tenhle je vlastně z té rodiny, jak je tam ten teenager
co má ten pytel na hlavě, co se nám ho pořád nedaří potkat. Jak jsem ho chtěla seznámit s Emou, aby jsme získali nějaký ty bodíky na to hlasování. Tak, ty děláš co? Jak seš na tom? Ty se dáváš dohromady trošičku, no. Dobře. A ty máš dělat co? V té aspiraci ukáž. Hrát si na hřišti ve hravý náladě, tak to ještě nejsme, no. A dosáhnout druhý úrovně v dovednosti motorika, tak to bude za chvilku. Ne, prosím tě, tohle to ne, pojď si hrát tady. Nedělej bordel! No, tak si to potom uklidíš. Ne, ono nám to zmizelo, tak aspoň něco. Je, a ono už je večer, že jo, a máme skoro tmu. No, tak ale ještě aspoň, aby zhodil na dvojku tu motoriku, pojď. Šup, aspoň trošičku. Pojď. Půjde to, nepůjde to. Je, a zase jdeš dělat nepořádek. Tyjo, Eriku, já bych něco řekla, ale neřeknu. Pojď, vytáhni to ještě na tu dvojku. Nech to bejt, nedělej nepořádek. Teda ty jsi zlobidlo. Tak, zvládneš to? Dáme to, dali jsme to, výborně. To bychom měli a asi... Je, hele, pajsek, to je něco pro tebe, viď. Pojď se s ní seznámit a potom už asi opravdu pojedeme teda zpátky domů, protože už je večer. Ať moc neponocujeme. Pojď, seznámit se můžeš. Tohle je Sofie, jo, a je teenager. Hele, tak s tou se bavit můžeš, tak se s ní seznam. Pojď. Tak, šup. Jo, pejsek už tady není, to si nestih, viď? Tak, pobavit se s ní taky trošičku můžeš. Ať známe co nejvíc těch teenagerů a dětí, že jo? Ať si mají s kým povídat a s kým se stýkat. Tak, vtip o strašácích, to by mohlo být. A my pak budeme potřebovat nějak zařídit mu tu hravou náladu. Možná na té lodi potom. Ale vzít ho sem hnedka už po škole by to chtělo asi. Ať mu to tam můžeme splnit. A se trošku pohneme. Tak, ale teď už pojedeme domů. Ať nám Emma ještě nevynadá. Tak, skoč si na záchod. Běž si vzít něco k jídlu potom. A ty si na tom jak? Jo, taky na záchod, proč jsi nedošla? Ježíš, ne, nebudeš to ničit. Teda, Emo, ty máš náladu, já to chápu, nemáš zábavu, ale... To si budeš muset, holka, něco nejdřív vydělat. Prohlížet si web, no to můžeš. Tyjo, Eriku, hejbni. Pohni sebou trošičku. Tak, pojď, už můžeš. Ale můžeš, neboj se. Pojď. Tak. A co uděláme s tou zábavou, hele? To je marný, viď? Pojď udělat ještě nějakou tu svíčku. Nedá se svítit. Nebo víš co, ne svíčku. To ne, my potřebujeme rychlý peníze. Ty se půjdeš podívat do toho kontejneru. A když by náhodou tam bylo něco rozumného, většího, nějaký pěkný poklad. A on je prázdný, no tak to nepůjde. My jsme tam vlastně už dneska byli, viď? No tak opravdu jedině aspoň tu svíčku, ale na ty nic moc nevyděláme. A já nevím, co my bychom ti mohli na tu zábavu koupit. Možná knihovnu. Že by sis aspoň četla teda. Pojď. Jak seš na tom ty? Ty papáš. Extra unavený nejseš. Co ty bys mohl dělat? Možná dodělat... Jo, ty nemáš ani domácí úkol, veď. Tak prosím tě, ty teda potom ten domácí úkol. No, ať nedopadneme špatně. Jo, a potřebujeme teda si potom ještě popovídat s Emou, ať zvýšíme tu dovednost na 4.
se omlouvám, já mám kašel trošičku ještě pořád. Tak co, zvládneš to, nebo se ještě popálíš? Je, a já jsem říkala, že i převlíknu ty kalhoty, že jo, tak to pak taky musíme. Tak, ukaž. Když ono za ní bude málo, když tu svíčku takhle prodáme a nebudeme ji nabízet na plopsy. To je špatný. Kaš. No, jenom za 25, to chce prostě nabídnout na plopsy. A mohlo by z toho potom být víc. Nebudeš ničit ten projekt. Jen kvůli tomu, že jsi bez zábavy a nervózní, přece nebudeme ničit projekt. Měj rozum. Tak, tohle prosím tě odnes. A jak nám vlastně dopadlo to hlasování? Ukáž, jakže to dopadlo. Jo, ta podpora scénického umění. No, to nevyužijeme, ale to nevadí. To potom časem zrušíme a dáme tam to, co potřebujeme. A teď to rušit ještě nebudeme. Pojď spát, hele. Zaspi to. Zaspi to, než něco vymyslíme. I když počkat. My máme, jestli se dobře pamatuju, přece ještě tu židli v inventáři. Nebo jsme ji už prodávali. Tam by, myslím, měla být. Kaš? Jo, je tam. A za kolik? Za 360. Výborně. Tak se podíváme něco na tu zábavu. Tak, koníčky a dovednosti ukáž. No. Co bychom ti tak mohli koupit? Šachy asi, no tak bylo by to dobrý na logiku, ale nevím, nevím. Ne, my to uděláme jinak. My koupíme opravdu tu knihovnu, si myslím. Nějakou maličkou, to nám stačí. No, třeba tuhletu, takhle úplně tu obyčejnou, tady dáme na stoleček. A Emma si může, než půjde spát, ještě něco přečíst. No, stálo to jenom 60 simoleonů. To jsem mohla koupit už dávno, teda. Jo, tak si něco přečteš ráno. Ne, Vláďo, ty nám vůbec nevolej, ty si nás vůbec nevšímej. Tak, ty udělej domácí úkol, výborně, a půjdeš si taky hajnout potom. Jinak máš všechno v pohodě, viď? Takovej hodin, teda. No, to jsem tomu dala. To bylo to hřiště, no. To bylo to hřiště. Tak pojď si hajnout, pojď, Punte. A neříkejte, že Vláďa. Tak máme ráno. Vláďa nás naštěstí nepokousal. Ty si pojď něco přečíst, prosím tě, cokoliv. Úplně jedno co. Nebudeš ničit ten projekt. A ty teda se dospinkej trošičku ještě, ale už budeš muset taky pomaly stávat a jít do školy. Tak, šup. No. Už si radši pomaličky vstaň, špunté. No, na tom asi už nic moc nestihneme, ale zkus to. Pomáhá ti to? Jo, pomáhá nám to na tu zábavu. Tak aspoň trošičku ještě, a ti líp. Pak se najíš. Jo, takhle, ty si půjdeš rovnou. Tak jo, pojď. Tak se najes a pak teda budeme muset se podívat, jestli náhodou někdo v noci něco nevyhodil do kontejneru. Ukaž. Ne, nejdeš do školy. Ano, opravdu chci, aby šla za školu. Doje si to jídlo, prosím tě. Ty jsi na tom jak? No, to už možná stihnem, že jo? Nebo nestihnem? Nestihnem. Tak běž, běž, prosím tě, radši. Tak ten projekt doděláme na zítra. Ty si to spapej. Já vím, jsi otrávená, no, to se nedá nic dělat. Pojď si ještě chviličku číst. Pán Pařemenu, tak to je, myslím, něco, co teď potřebuješ. Tak šup. A pak bychom časem asi mohli i nějaký rádio jim pořídit.
A nebo televizi, kdybychom tak ušetřili na televizi, nebo ji nakonec našli, to by byla věc. Jo, to nám volá ředitel, ne, prosím tě, vůbec to nezvedej. Vůbec s panem ředitelem nechceme mluvit, si myslím. Tak, spapej to. Šup. Ukaž. Dobrý den, přicházíme s neopakovatelnou nabídkou členství v našem klubu Zahradní trpaslíci. Přijímáte? No ne, teď určitě ne. My bychom na to asi neměli už tak úplně čas. Tak. No, už to ne. Chviličku si čti. A podíváme se, jestli už nám to teda půjde, ten kontejner. Pojď. Jo, už nám to půjde hezky. Co nám to tady vyskočilo? Co jsme udělali? Že to ani nevím. Jo, utratit na věci pro děti. A za co jsme teď utratili? Za nic, ne? No, to je jedno. Je, to je ta roztomilá malička. Jak to, že nejsi ve škole, hele? Čověče. Já vím, jsi bez nálady. Hele, ale je to nutný prostě. Je to nutný. Když si tam najdeš něco pořádného a mohla by za to být televize, tak já vám ji asi koupím. Protože tohle to je teda hrozný. Tohle ty dlouho nevydržíš. No a to noření do kontejneru ti určitě nepřidá, věď? Já vím. Ježíš, i tady má světlý kalhoty. Já jsem jí všude dala světlý kalhoty, my ji budeme muset prostě nutně převlíct. Je, ta krysa tam zase. No, mně je tě líto, Emičko, normálně. Přímě mi tě je líto. Recyklovatelný odpad a to považuješ za poklad, ale ne, prosím tě. Tak ještě jednou. Věř mi, to není poklad. Šup. A až tam teda nic nebude, tak budeme dělat ještě nějaký ty svíčky. Hele, a on už z toho půjde sebrat vosk, tak taky dobrý vědět, to hnedka sebereme. Tak, ukaž. Jak u toho nadává, no já se jí nedivím. No vida, to by mohlo být zajímavý, tak ještě jednou pojď. Uvidíme, kolik za to dostaneme. Vypadá nějaký obraz, ale já si nejsem jistá, kolik stojí. No, hele, to dáš, já ti věřím. Tak co jsme našli teď? Recyklovatelný odpad, no, tak ještě jednou, prosím tě. No, a už smrdíme, viď? Ježiš. Ukáž. No jo, smrdíme. Zábavu máme v podstatě na nule. Neboj se, hned tě dám do pořádku, no. Ještě jednou. A hned tě dáme do pořádku. Tak. No postel, no ne, ne. Pojď ještě sebrat sojovej vosk. Je to možný. Siminka Emma našla v kontejneru dvojšpína. Stav tohoto objektu je poněkud pochybný. Podívejte se do inventáře. No tak to se musíme podívat. Ale hnedka teda. Cože to máme? Protože když by to bylo něco dražšího, tak bychom opravdu šli asi do té televize. Ukáž. Cítíte se někdy v noci osamělé s manželskou postelí dvojšpína, která je plná štěnic? Už nikdy sami spát nebudete. Dvojšpínu jsme našli na rohu zaplivané ulice. Není tak překvapením, že zapáchá jako korodující kompost. A jsou na ní nejrůznější slizké substance pochybného původu. Tohle je prostě kus, který si nemůžete nechat ujít. No ne, ne. Tak to jsem ještě neviděla, tuhle postel. Ne, tak tu opravdu nechceme. Jo, ale tohle vyšlo 375. To je dobré. A podíváme se, kolik stojí televize. Na tu myslím máme, ale mám pocit, že ne na tu závěsnou. A my nemáme nic, na co bychom jí dali, že jo? Na nějaký stoleček televizní by nám nezbylo. A ono zbylo. Ono jo! To vezmeme asi tuhle.
No ale kam to dáme, že jo? Kdyby sem do pokojíčka někam, a ne. A na rozšíření tady by nám zbylo. Tohle bychom takhle trošičku posunuli, to si můžeme dát klidně sem. A tohle, když bychom o kousilínek posunuli, tak bychom vám takhle mohli dát. Jo, vleze se nám to, vleze. Ono to teda sice zatím vypadá jako úplně na nic, jo. Já určitou vizi té kuchyně mám, ale až to prostě budeme mít větší, no. Ale jak se na to budou takhle dívat, že jo? Čekat, šlo by to ještě trošičku sem. No ne, my potřebujeme ty schody. Čekat, když bychom to udělali... Takhle. A takhle, tak už na to nemáme, dobře. Tak nic. No. Leda. Leda. Že bychom to udělali takhle. Tak, výborně. A aspoň nějaký křesílko nebo židličku jim tam dát. Vyjde nám na něco takového rozumného. Kaž. Na něco by nám mohlo vyjít, jo. Něco si tam dáme. Ono to teda nebude nic moc. Tuhle tu židličku aspoň. Takhle. Tak. A víc už toho asi nezvládneme teda koupit. Tak si to hnedka i vyzkoušíme. Jestli to půjde, ať se jí trošičku zlepší ta nálada. Pojď, něco si teda koukni. V rychlosti. A pak budeš muset dělat ty svíčky ještě. Pojď, kde seš, prosím tě, takovou dobu? No. Je, a ty jsi vlastně úplně špinavá, veď. Tak ale aspoň trošičku. Jo, půjde to. Tak, to nám vyřeší zábavu tohleto. Docela dost, naštěstí. A příště žádný zábavný program, prosím tě, protože příště se budeš dívat na pořady o vaření. Ať zabijeme dvě mouchy jednou ranou. Tak, už je to lepší, co říkáš? Jo, no, to jsem ráda. Tak. Teda ty na tom nejsi zrovna nejlíp, Emmy, abych řekla pravdu. No, ta zábava už je o něco lepší. Tak se prosím tě potom osprchuj, to potřebuješ jak sůl. Skoč si na záchod. A najíst se nepotřebuješ. Tak to je dobrý, ale uklidí zkažený jídlo. Tak, šup. Ať máme hotovo. Tak, kdo nám volá? To zase bude někdo ze školy. No, jasně, že jo. No, tak to zvedni, to už se teda nedá nic dělat. Ty co, broučku? Ty se potřebuješ taky osprchovat. Mhm. Tak prosím tě, ne. Teď si nejdeš hrát na doktora. Pojď se osprchovat. Ať se nějak na tom vystřídáte. Udělej si... Prosím tě, ten projekt do školy, co jsme potřebovali. A pak si můžeš teprve hrát na doktora. Tak. Teda, chudáci děťátka naše. No. Já myslím, že zábava dobrá, Emmy. Jo, a ona není volná ta sprcha, viď? Ani ten záchod. Jo, tak už jo. To jsem tomu zase jednou dala. Umyl ses aspoň trochu? Umyl. Tak ten projekt, prosím tě. Já potom bych s ním ráda jela ještě na to hřiště. Ale já myslím, že dneska už nic nestihneme. Že jsme teda nestihli vůbec nic. A mám pocit. A už natáčím dlouho, takže dneska asi to hřiště už nestihneme, což je docela škoda, no. Hele, znáší? Neznáší. Tak se prosím tě pojď představit, potřebujeme bodíky.
Tak, jo, ty ses ale neumila. Teda já mám pocit, že dneska to vůbec nezvládáme. Dneska nám to nejde, ale jo, pořídili jsme aspoň tu televizi. Ale touhle dobou už jsem předpokládala, že se třeba Erik seznámí i s nějakým tím pejskem. A že bychom si mohli adoptovat nějakýho tuláčka, i když nevím, co nám na to Emma teda poví. Ale tak to teda asi až příště, to se nedá nic dělat. Tak pobav se a pak si prosím tě musíš... Pojď. Ne pak, ale hned. To jsem chtěla říct. Já jsem chtěla už nějakýho toho pejska, ale on nám tam na to hřiště žádný tuláček nepřišel. No, to je docela škoda. Tak to zkusíme příště, protože na to, aby jsme pejska adoptovali, tak na to teďka nemáme. My budeme mít co dělat, aby jsme našetřili na misku. Aby jsme měli vůbec pro něj na jídlo. Jo, ty tady vytváříš, tak aspoň z toho budeme mít hezkou dekoraci. No, tak aspoň ty seš veselý, hele, aspoň ty. No, jsi kulka. Tak, podíváme se, jestli jsi udělal ten projekt. Aha, ale ty jsi ho nedodělal. No, tak prosím tě, až si tam doděláš to, co tam tvoříš. Jo, ty to jdeš udělat hned. No, tak jo. Ty seš na tom jak? Špatně. A tak aspoň budeme mít Emu na příště už tak nějak v pořádku. Že s ní budeme moc něco pořádně dělat. Ona na tom byla opravdu špatně, takže tohle to jsme museli. Jo, a ty jdeš do práce. A takhle špinavá. No tě Bůh. No, promiň, Emi. Já jsem úplně zapomněla, že jdeš do práce. Ale aspoň trošičku se dala dokupy. Aspoň trošičku, i když smrdí. Tak to ji nezávidím, to bych nechtěla teda. Je, ale to je hezký hra, tak my si ho dáme asi rovnou do pokojíčka, jestli se nám tam vejde. Vejde se nám někde? No, nevejde, hele, tak zatím si ho dej do inventáře a až tam budeme mít nějaký místo, tak potom. Pojď si to tady, prosím tě, jarní dekorace, pojď si v tom pokračovat. Ať si vyzdobíme ten pokojíček trošičku. A ten další den, v tom příštím díle, už to bude lepší. Protože Emma už na tom bude dobře, takže s ní dopoledne docela dost asi popracujeme. Budeme se snažit něco vydělat. Hlavně těma svíčkama bych to tak viděla, ať se zdokonalí v té dovednosti. No a s Erikem, až přijde ze školy, tak skočíme asi na hřiště. A podíváme se po nějakým tom tuláčkovi, protože on prostě strašně touží po pejskovi. Špuntík náš. Pejď! No, jsi srstomilej. Já se schválně kouknu, jak to tam ty Emě vlastně klesá. Ty hodnoty. No. No, ta bude nezodpovědná, že jo? No, s tím nic neuděláme. Tak. Ještě jsem teda přemýšlela, jestli toho Erika dáme do toho skauta nebo ne, ale nevím. Uvidíme. Uvidíme, protože my bychom ho odpoledne pak mohli brát nejen na hřiště, ale i tam, kde se dá rybařit a on by nám mohl pomoct trošku vydělávat. Takže možná, že toho skauta ne. Tak, ukaž, co jsi vyrobil. No vidíš, jak je to hnedka veselější, viď? Šikulka, tak a pojď spinkat. No. Tak dekoraci máme, zvětšili jsme si tuhle místnost, máme konečně televizi pro Emu. Tak něco přece jenom jako jsme určitě vylepšili, ale nic moc jsme teda dneska nestihli. A já myslím, že už to budu muset pomaly ukončit, až se vrátí. Akorát jí dáme vysprchovat a spát a tím máme na příští díl chuděrku trošku v pořádku a můžeme s ní vůbec něco dělat. No, přinesla 132, to není moc, ale je to lepší jak nic. Tak se pojď vysprchovat. Tak tohle to byl takový díl spíš jako dávací dokupy. A co v pořádku. Ale co jsem ráda, tak si našla kamarádku. Jo, takhle. Povídá se, že v zámku právě teď probíhá šílená pařba. Zajdeme tam. No, hele, mohla bys, viď? Mohla bys trošičku se i zabavit. No, i když. Ne, ne, nezlob se.
Nezlob se, nepůjdem, protože ona by Emička nebyla za prvý vysprchovaná a hlavně by se vrátila ráno. A byla by nevyspatá a zase by se s ní nedalo nic dělat a to já nechci. Já chci, aby jsme se mohli konečně věnovat skillování té dovednosti, jak se to jmenuje, fabrikace na ty svíčky. Kde to máme? Jo, fabrikace. Protože tu máme úplně na začátku a já potřebuji, aby jsme už začali vydělávat. Tak, šup. Ale my ji potom pozveme k nám, aby neřekla. Pozveme ji k nám, ona si s náma popovídá, nám to zvedne zase trošičku ty bodíky, takže já budu jenom za to potom ráda. Ne, Vláďo, neříkej. Ne. No ne, ne. Ne, já jsem chtěla, aby jsme s ní v příštím díle mohli něco dělat a ty nám to takhle pokazíš. No to nemyslíš vážně, Vláďo. Že ne. No myslíš, no. No jasný, no. Už jsme trochu mimo. Ach jo. Ty nám dáváš. Nejdřív jsi nám to udělal v pokolení s Benem. A teď tady Emičce. No, tak to je přesně to, co jsem nechtěla. To je přesně to, co jsem nechtěla. No tak já doufám, že se do rána z toho trošičku vyspí, že pak bude jenom trošku nesválené, vyloženě unavená. No, jsem úplně přecpaný, no, já ti to věřím. A chutnalo ti, viď? No, to jsme rádi. To jsme teda fakt strašně rádi. Tak jo, tak já jí dám spát. Ukončím to tady. A v příštím díle bych toho chtěla stihnout mnohem víc, ale musela jsem je dát trochu dokupy, což mi teď Vláďa teda trošičku pokazil, ale snad to bude dobrý. Tak se mějte hezky a uvidíme se příště.